Vážený pane premiére, vážená vládo, na mé dvě předchozí výzvy, které vidělo dohromady přes 1 250 000 sledujících na všech možných kanálech, tak jste na to nezareagovali a děláte, že se vlastně jako nic neděje, ale ono se děje. Takže já vám teď dávám třetí možnost a vyzývám vás, abyste začali řešit problémy lidí v České republice. Ne, že o tom budete mluvit a budete se předbíhat v tom, kdo z vás dá blbější prohlášení. Bezkonkurenčně teda vede paní předsedkyně Poslanecké sněmovny Markéta Adamová Pekarová. Ale není možné, abyste nechali více než 30% občanů, kterým hrozí reálná chudoba, tak abyste jim nepomohli. Říkáte, že chcete pomáhat cíleně a ne plošně. Pak jste přišli s tím, že jste snížili DPH o 1,50 Kč na pohonné hmoty, což vyjde v platnost 1. června. Dále teda jste přišli s tím, že dáte kapitační platbu na každé dítě do 18 let věku do 1. srpna tohoto roku, pokud nedosáhne plnoletosti. To jste také ještě neschválili. Tak mě teda řekněte, když tohleto byla ta plošná opatření a vy tvrdíte, že budete dělat opatření individuální, konkrétní a cílená, tak jaká ta opatření jsou? Takže já vás vyzývám k tomu, abyste snížili DPH na věci denní potřeby, to znamená potraviny, hygienu a věci nutné pro děti, to znamená pro rodiny s dětmi, na 5% hranici, a to do konce tady toho roku. Dále vás vyzývám k tomu, abyste váš nenažraný ČES, který má 3x vyšší zisk než minulý rok a má si vyplatit rekordní dividendy, tak abyste ty peníze použili ve prospěch občanů, kterým v červenci přijde navýšený plyn o 80% a elektrická energie při fixaci minimálně o 59%. Ale také je to 114%, 118%, je to velmi individuální. Abyste konečně místo toho žvanění začali pro ty lidi něco dělat. To znamená, my jsme prakticky čistými vývozci elektrické energie díky tomu, že tady máme Dukovany a máme tady Temelín, obchodujeme na lipské burze a velice draho si to kupujeme zpátky. Podívejte se, neříkejte mi, že nevíte, za kolik vyrábíme elektrickou energii a posíláme ji na tu burzu. Jsou to haléře, desítky haléřů. A podívejte se, kolik stojí při zpětném výkupu. Takže s tím začněte něco dělat. Dále by bylo dobré, kdyby ČES od společnosti RWE koupil ty zásobníky na zemní plyn. Vy tady máte být od toho, abyste uklidnili ty občany a abyste jim pomohli v krizi, která teprve nastane. A vysvětlujte to, jak to je, že inflace není krize, ale že to je jedna z příčin. Ta krize teprve přijde a přijde právě v průběhu července po tomhletom masivním zdražování, kdy více než 30% lidí nebude mít na složenky. Já vás žádám, abyste proti tomu začali něco dělat, protože spousta lidí vás volila a věřila vám, že chcete změnu, ale váš jediný program byl antibabiš, v tom pokračujete a řešení nedáváte žádná. Pletete se do mezinárodní politiky, kde na to vůbec nemáte a akorát to vypadá trapně a neřešíte problémy, které jsou v této zemi. A ti lidé se na mě skrze mé kanály obracejí denně a nejsou to desítky, nejsou to ani stovky, ale jsou to tisíce lidí. Já vás prosím, abyste začali konečně něco dělat. Hezký den.